Tenisový klub Radegast byl pořadatelem turnaje mladšího žadstva zařazeného do letošního Jokra Kapu. Naše záběry jsou ze čtyř her chlapců. V tomto utkání prvního kola nastoupil domácí Jan Vičan v bílém tričku spolu s Maximem Ješkem z TK Ostrava proti Václavu Svozilovi z TK Deza Valeské Meziříčí a Františkem Srbou z Nového Jíčína. Srba se Svozilem vyhráli poměrně hladce ve dvou setech 6-1 a 6-2 a došli až do semifinále. Ve stejné době na dalším kurtu hráli Ondřej Hanák z TK na Dolině a Filip Mick z Oder začínají blíže ke kameře. Proti Matěji Křístkovi z Frýdku Místku a Patriku Vykoupilovi z Beskického tenisového klubu. Hanák s Mikem dali svým soupeřům v první sadě Kanára, vyhráli 6-0 a ve druhém jim pustili pouze jeden gem, zvítězili v něm 6-1. Ani v dalších zápasech nenašli přemožitelé a turnaj vyhráli. Ondřej Hanák byl navíc nejlepší i v singlu. V dívkách zvítězila Kateřina Fukalová z Rožnovského tenisového klubu.